lidi, zdravím vás do dalšího videa, ve kterém to dneska nebude nic s pečopákama, ale bude to spíš menší vlog o kočkách. Chtěla bych vám je všechny představit a můžeme jít rovnou na to. Takže to, která, no radši začneme tou třeba. Jo, dneska mám i culíčky, wow. Takže tamhleta, té jsem dala jméno Lena. Je to celkem dost hravá kočka, ale už i chodí ode mě pryč, protože už je celkem dospělá. Spíš jako spí a tak. A má teda oranžovou, bílou a černou. Další je tato černá kočička, která se jmenuje Daisy. Daisy je taková nemocná, malá, ale taky tulivá. No, tamhleta, ta je šedo bílá a jmenuje se Lisa. Ráda si hraje, chodí na procházky a tak. A tamhleta, která mi zrovna utekla, když jsem musela začít točit video, tak ta se jmenuje Kate. Dala jsem jí jméno Kate. Našla jsem ji dneska ráno. Včera tady ještě nebyla. Včera jsem našla ty 3 kočky, Daisy, Lenu a Lisu, a dneska jsem našla ještě k ním tuhle kočku. Je taková mourovatá a jmenuje se, jak se jmenuješ? Řekni to všem, jak se jmenuješ. A jmenuje se Kate. A tyto 4 kočky mám strašně ráda, protože jsem je tady potkala včera. No, až na tu Kate. Kate jsem potkala předevčírem. Ne, Kate jsem potkala dneska. Ježiš, mě to všechno tak matá. No a mám je strašně ráda, protože jsme takový kamarádky. Takže se vám toto video líbilo, pokud ano, like, odběr a nějaký hezký koment. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj. A toto byl vlog, jen tak pro informaci. Tak čau.